No, bro. It was not a debate. It was not a fucking debate. Okay, boys. Čus. Zdravím všechny, co mi tady pomáhali v chatu. Během týhle pandemie. Prosím, zablokuj. Bože, nějaký čuráček mi zavolal, vole. Poslouchej mi, ty smrdy, ještě jenom mi zavoláš, nebudu si tě jednul a... Tak, jestli to byla moje ségra, tak mě neotravuj, vole, svině, kurva. Je vole, otravný, vole. Okej, čet, jdeme si nějakou prohlídku do lesa. Okej. Okay. Někdo mi napsal, že prý stačí i klacek, že si to dá tím otevřít. Že prý se to dá i otevřít klacíčkem. Malinkým, je to pravda, čet? Čet, musíme se vloupat do hřiště. Tak, sakra. Mámo, jo, těším se na tebe, přijdeš. Těším. Jo, dovolená byla super. Radši, musel jsem dělat, že volám s mámou, že mám video hovor s mámou, okej? Okay? Bude, já tady řeknu kuda. Můžeš mě zasrát, tlustá ségra, přestat volat! Moment, já budu muset tomu, kurva, ostatej drát, shit, byla tady přírodná pas na mě, kurva, jsem, kurva, jak se o co dostanu, češ, on nebo ne, tve, to je kráva, moment, čet, ej, on nepíše, já jsem řekl, odepíšu, nevolej, kurva, bože, tyve, to jsem v životě neviděl, vole, takovýho anti-IQ člověka, kámo, to je byla pas připravená na mě, opatrně, let's go. Takže jo, jsem tady. Tak jako nevím, jestli ten dědeček Žíbeček už odešel. Krásná cesta, chlapci, krásná příroda. Bohužel tady prostě v Ústí je všude prostě sklo skudený, hovna, sklo, vajgly, sklo. I v zasraný přírodě, vole. Zase mi otravuje ta ségra. Moment, musím napsat. Pořádce, zkusíme teďka, jestli se nám sekne stream, OK? Za 3, 2, 1, teď. Sekl? Kurva, takže nemůžu ani odepisovat jako přes takhle scrollnu. Shit, bro. Čet, sledujte. V Ústí, tady máme takovou bezpečnost na takový úrovni, že do dětského hřiště pro děti, tady máme ostatní dráty jako ve věznici. Bohužel. Dokonce to je nová technologie, že jsou zrezavělí, takže dostaneš i infekci a upadne ti ruka. Zajímavé. Chválím toto město, perfektní bezpečnost. O, ta kvalita. Let's go. Takže. Ok, boys, jdeme se tady projít do lesa. Wow, chlapci, příroda je tak hezká. Oh, můj bože. Vemte si čas, že byste na to spadli. Oh, shit. Oh shit, to tady je takhle připravený na nějaká past, nevím si například, že byste na to spadli nohou. Zaostřilo to, nebo ne? Je to fakt ostrý. Takže, tady to je stromčet. Oh. Bílej strom. Jediný bílá věc tady v Ústí. Dobrý. Takže čas. Tady je jedna, jakoby, tady se dalo projít, když mi bylo 11. Nevím, jaká jestli jakoby tuhle díru fitnu, že jo? Nevím, jaká jestli úplně... Zkusím tam strčit ruku. Ok, let's go. Vy první čet? Kora, ty vole, jakoby to, okej. Okay. Na to musím trošku nalomit. Tak, no jo, tak. Tak. Jdeme, prácička, vole. Manly boys. Takže. O můj bože, další ostatej drát, kuda, kámo. Co to tady je za pasti? Fuj. Co to je, kurva? Já to šát nechceš, kamarádičku. Oj, tady máme nějakou pixičku. Moment, kurva. Zkusíme se tam projít, ok, moment. Já to natočím, abyste to viděli. Takhle, nejen co vidíte, čet, doufám, že mi vidíte.
let's go! Kurva! Jak se teďka pro vás dostanu? To jsem nedomyslel. Kurva, kurva. Nevím, jestli jste to viděli, kurva, ale vešel jsem se tam. Nevím, jestli jste to viděli. Takže. Ok, že. Prvně se budu muset položit. Žiju tam je sám. Sluníčko, tak. Jsme tam, čet. Jsme za plotem. Ok, boys. Teď se musíme ohnout. Pavouci. Fuj. Jsme tady, čet. Let's go. Zvládli jsme to, čet. Vyhráli jsme. A jdeme. Trošku rozvička. Aspoň jedno kolečko, okej, boys? Kurva, na můj hlavu lečně, kurva. Čekaj, kolik má tak jedno tohle kolečko? Je to docela velký hřiště. Kolik to má tak metrů? 200, 300? Nebo zhruba, takže to, když to dám pětkrát, tak to je kilometr, jo? Víc nedám, čet. Víc nedám. Bohužel. Já se nevzdám. I když budu poslední, já to doběhnu. Let's go. Let's go, bro. Ještě jedna, pojď. Pojď. Hey, the speed is real. Víš, nám, čet. Zklamal jsem. Konečka půl. Doufám, že tady není. Doufám, že mě přijde školník. Já to ještě školní hřiště. Když tady děláme reportáž o nejlepším ústeckým hřišti. Musím si sednout, že poslouchejte moje srdce. A moje ká? Co to je, kurva? Oh shit, bro. Že nemocné, okej, okay? Mám asma bronchitidu. Takže se jdeme. Jsem tady, čet. Jsme na hřišti, boys. Použiju jednu z mých bačkor. Jako držák. Kurva. Radši druhou. Tak ji obrátím. Ukáž. Nice. Let's go, boys. Teďka jste v mínuse. Huj, tyjo. Je tady postače, nevím, jestli jste viděli. Mám trošku popusený mobil. Dobrý. Shit, bro. Tak. Mám stabilizátor, teďka ten mobil držím v pantofli, ale je to úplně hladký, vidíte? Tak. Co bude dál? No teďka budu tak půl hodiny odpočívat.
Sorry, bro. Nemám, musím si jít koupit energiák. Mám řízení, kurva. Okay. Za to si zasloužíš KFCčko? Ne, dneska si objedám KFCčko za tenhle běh. Co podle mě, kdybych tohle uběhl každý den, tak zhubnu. Co myslíte? Myslíte, že to je dobrý na začátek čet, dvě kola? Já si myslím, že to je dobrý čet. Kdybych tam třeba chodil každý večer, dát si dvě kola, ale furt je to lepší než nic, jo. A mohlo by to pomoct s tou únavou. To je právě, jak jsem psal na storyčko, tak hodně lidí mi psalo, že je to kvůli tomu, že nejsem vůbec fyzicky zatěžený za celý den. Proto prý neusnu. Že hlavou jsem unavený, ale tělo není unavený a kvůli tomu prostě mi to nedovolí usnout. Takže kdybych prostě po streamu jsem se šel zaběhat, tak bych se tak zničil, že bych prostě do postele a usnul bych do pět sekund, chápeš? Plus bych zároveň něco jakoby tady, že ho spotil, že jo? Což je podle mě výborná jako strategie, si myslím, chlapci, osobně. Oh, shit. To mi dalo, že jsem spocený jak prase skůrený. Já se tady... Kurva, někdo tamhle zhráběval, doufám, že to není školník, který tady vyrazí, kurva, odsaď. Takže... Tak... Tak, náhodou... Vyhání je chlapci krásný, tyjo, ale... Já vím, že si myslíte, že se mluvám, jo, ale to je fakt nemoc, čet. To zadechání je prostě nemoc. Lidi, co mají astma, tak ví, o čem mluvím. To prostě vyjdeš schody a jsi zadechaný, ty kokos, fakt. No cap, čet. No fucking cap. Jdeme pojít tam tudy, jdeme se kouknout, co tam je, tou branou. Tady je bažant! Vy jste to neviděli, tady je bažant! Vy to asi nevidíte, kurva. Tady je ptáček, moment. Let's go. Večeře, ty vole. Tak počkej, jsem opatrný, kurva. Musím ulovit véčů. Zdra. Člověk, rychlej. Jaký tady bažantí zvuk? Co já přivolám? Jde, bro. OK. Ježiš. OK. Bažant se schoval. OK, boys, let's go. To je nějaká tabulka. Co není napsáno? No to jo. Jasný, no. Díky za info. Ještě, že tady je, ty vole. Takže. Oži, boys, tady je nějaká cestíčka. Ale co je tady, čet? Tady jsem nikdy nebyl. Semka jsem chodil čet, když jsem byl, se chodil na základku. Ty tady, co tady, tak tady ví. Je to... Anešky české základka, je to jazyková škola, dámy a pánové, jazyková. To znamená, že ty, co vyjdou, tak umí nejlíp mluvit anglicky a německy z celé republiky. Je to prestižní jazyková škola Anešky české. Má to vlastní hřiště, je vlastní bazén. Proto vlastně já umím tak perfektně anglicky, jak se si mohli všimnout na mých streamech. Takže. Tam něco je. Já jsem slyšel nějaký zvuky. Neříkej mi, že to tam je zavřenou, kurva. Fuck. To jsem takový taneček, jsem tady hodil. The hardest game soundtrack. Okay. Wow, ten strom, jak je vysoký. Čet, slyšíte to? To něco bylo kam. Okay. Můžu bych kam okolo nějaký feťáce, tyhle, který mají u sebe nože a tak dále. Plot? Plot mezi stromama? Oh ne! No fucking way. Jsme v píči. Jsme tady uvěření. A to se bude otevřít jak nic. No to prdele. Če, budu to muset přelíst. No píčo, to se hejbe, kurva.
Rychle, než se někdo přijde, kurva. Myslíte, že by to prolezlo? Pojďte sem. Dobrý. Takže. Že by to podlezlo? Čemu by to musel přelíst? Jak vás položím, OK, chat? Nevím, jestli to, co uvidíte. Jak vás položím, semka? Nevím teďka, co vidíte, ale... Let's go. To nedám ani za hovno, to je spíčatý chat. Oni to zostřili. Moment, musím přemýšlet, čet. Rychle, než jsem přijde školníku, ale už se blíží, pak mi dá na držku. Chybu to musím udělat ninjovsky, to znamená, že uděláme. Kurva, zase jsme tady bačkora. Ok, čet, nevím, jaká, jestli mě vidíte, ale jsem... Ve vážné nebezpečné situaci. O můj bože. Kámo, jestli se tady nezabiju, tak už nikde. Ty pičo. Ty pičo. Ty pičo. Kurva. No a zlu. Če, to se nedá. To je tak ostrý, že se to nedá. Pomoc. Já jsem se zase jako nahoře, to se nedostanu dolů. Anče. A kurva. Tady je ostatej drát na druhé straně, to jsou svině. Jak se pak mají děti hodit hrát ven, když už všechno zavíráte, kurva? Já se nedím, že radši hraju Fortnite, kurva. Taky radši hraju Fortnite all night. Či já to neskočím nikdy. Fuck it, dude. To je tak vysoko, če? To má tak 2 metry, ten plot. Zlomí se mi noha, když se skočím 2 metrů. Jsem rád, že se vás na něco ptám, ale ani nevidím vaše odpovědi. Kurva. Oh shit. Ok, boys. Jdu to jumpnout. Jebu na to. Oh, jsem tady, chat. Nice. Let's go. Dal jsem to. OK. Let's go, boys. Chodíš, jak je to vysoký. Počkej, vy jste měli svou dobu přední kameru. Všetko, že... Vy jste svou dobu měli přední kameru? To mě poser. Čet, musel jsem udělat tudy, čet. Šel jsem tudy. Tady jsem to dostal nohy, sem, pak na tohle a takhle jsem skočil odsaď až sem. Pff. Let's go. Wow, ty hory. Let's go, boys. Ale už spinají boty asi. Tamhle je zase bordel. Pane bože. Takže jsem kasi naučet. Jdeme se konec tady. OK, boys. Jsem úplně poškrábaný, čet, od těch větviček. Mám různý škrábance všude.
Tady mi teče krev. Za to nemůžu ukázat, kurva. Teče mi krev, nemůžu to ukázat, bohužel. Svačinka. Tak. Víš, že jsme si ulovili nějaký jablíčko na svačinku? Ukáž? A tohle, ty jablka asi nejsou ani jedlý, podle mě. Fakt, čajze. Jablečovník. To je autočet. Musím dělat, že ho nenatáčím. A to je nějaká mabizná, ale tu klidně natočím. Zdravíčko, slečo. Jo, jo. Dobrý, vole. Ta bába, vole, zmatená, kurva. To je jablečovník, čet. Ty jablka? Ty piče, tam je nějaká sršeň. No ty kokot. No ty kokot. Vítej, chlapci, ta sršeň. Ty pičo. Nechoď ke mně, nechoď ke mně. Ne. Pš, nebojím se. Tady vytáče, viděli jste jí, ty kokot. No ty kokot. Ok, jdeme odsad do píče. Jdeme odsad do píče, kámo. Jdeme odsad do píče. Ty vole. Ty vole. Chlap. Máma mi řekla, že jste moje trence ztratili, vole. Co to je, kurva, do hajzu, mámo? Hej, vole. Oh, never mind, boys. Never mind. Jsme někde uprostřed cesty. Jdeme se kouknout, čet. Jde nějaký auto, nějakých miliard rázů. Holy shit. Oni ho tady zvláčí. O, tady je trolejbus. Tady je trolejbus. Parádička. Let's go. Jdi tam, tam někdo sedí, čet. Ona si spí, ale kurva, podle mě už nám neví, že do hajzlu. Dípek, tady máme 10 minut přestávku a prostě si tam usnul, kurva. Nevadí. Přestávka, čet, let's go. O, jablka. Co se by mohl udělat jablečnej mošť? Mošť. Nebo mošť? Šost? Mošť asi. Výstraha. A už jede čet. A můžeme nastoupit? Uvidíme, kam nás zavede, okej? Dobrý den. Čeká to jedeme, kurva. Čiže já nemám výstek do hajzlu. Počkej, musím si tady koupit. U toho, hudý věc, jo. Černá kreditní karta. Jebejtit. Takže. Kolem. Nice, máme lístek, chlapci, máme lístek. Koupenej. Že v tom autobuse nikdo nejede, kurva. Já jsem tady úplně sám do jízdu. Nějaká baba nastoupila, musím zdrnout do zádu. Tak. Jedeme na výlet, čet, jo! Let's go! V opuštěným trolejbusu smrti. Tak. Kdy už tam budem, baby rage? Čet, pojedeme až na konečnou? Spocený jak hovno, kurva. No, ty vole. Okay. Some boomers over here. Kurva, tady hrozně křičím, čet. Čet, chcete ukázat tady okolí? Tady máte jedno ghetto. Tady je auto. Nebo chcete vidět? Polečila to s posledou hlavu. Četku mě teda moje uši s tou rouškou.
Vej tu dáň? Co si vej tu dáň? Čet, já jsem ale hrozně jako pěkný kluk, že? Popravdě. Mě to s námi čet. Tady mi to sluší dneska. Oh shit! There's some girl over here. Žena. Oh shit. 50 let. Jsem rád, že tady mám roušku TikTok. Ok, čo? Kraj, kde se žije dobře. Good one, bro, good one. Oh, shit. No, co by neudělali pro vlasy, ty vole? Samý lži, chlapci. Lži a manipulace, to je to, co ovládá hlasování, že? No cap. OK, jdeme se na svůj. Jako děláš ty, já vás nemanipuluju. Ale... Mohli byste někdo dát třeba čet. Prasí. To zase si ten druhý prst. Tak. To je lulko, radši abych hrál, jenomže já jsem... Já to řeknu, co se stalo, OK? Já prostě vypadla elektřina, když jsem přišel domů, tak jsem se ptal chatu, jak mám nahodit oni? Jdi za jediné jističe a dej to nahoru. Já jsem se ptal, nezabije mě to náhodou? A oni, ano, zabije. Já jsem si říkal, chat vždycky napíše to, co nemám udělat, nebo to, co není pravda. Když jsem věděl, že mě to nezabije. Tak jsem to dal nahoru a ono to spadlo. Tak jsem to dal zase nahoru a ono to zase spadlo. Tak jsem to dal nahoru, ono tam zůstalo, ale furt to nefungovalo. Všechno bylo nahoře, tak já jsem teďka nevěděl. Mají být pojistky nahoře nebo dole, aby to fungovalo? Takže to nefungovalo, takže jsem se napsal chatu. Samozřejmě, moje hlava, co vymyslela, je zeptat se nejchytřejších lidí, co znám. Twitch chat. Dal jsem se, hoši, co mám dělat? Oni, jdi do sklepa a najdi tam nějakou krabici, kde jsou jističe. Tak jsem šel, zabouchl se a řekl jsem si, do píči, klíče jsou doma a já jsem venku. Prostě nemůžu být naopak, kurva, klíče jsou venku a já doma. To by se dalo snést, ale bohužel jsem to prostě nechal klíče, nikdo nebyl doma, takže jsem píči. Ale našel jsem tu modrou krabici, čet. To je úspěch. Bohužel jsem zjistil, že ta modrá krabice, na to potřebuješ klíč, aby si ho otevřel, kurva. Tam to se děje. Oh shit. Tady jsou hasiči, čet. Taký menší. Tady máme sklenářství. A teďka, čet, jedeme do centru města, jo, uii. Let's go. Nevím, že kam to jede. Tohle popravdě. Nějaká sečna na mě kouká, čet. Musím dělat jakože...
mě nezajímá, ale nápady na někoho tady občas. Ježiš, ani jenom nekoukla čet, mám mě v píči, kurva. Tohle si spíše smotnul nějakým jiným frajerem, který dneska vyprcá. A já se tady o ním snažím, kurva. Jak zasrná, bude šváb skurvenej. Tak. Čet, teďka budu dělat, jakože mám přední kameru. Ahoj, mámo. Jo, mám se krásně. Jak si užíváš dovolenou? Tyhle videohovory jsou fakt super. Že jsem položil mobil, teď se skrčím, aby mě neviděla. Let's go. Jsem tady skrčený jak sušák na prádlo, kurva, v tom autobuse. Koukala mě, čet, koukala mě, jak na čurák. Čet, prvěž našli na ten most. No to je, moc chůze. Projedeme se trolejbusem, kurva. Nechci chodit. Pojedu na konečnou čet, protože já nevím kam tohle jede čet. Všude tady jsou policejní auta. Už já nejsem nejkrásnější čet. Ani nejchytřejší. Ale vím, co je to milovat. Ano, čet. To bylo dnešní poradenství, teda moto. Přesně tak, čet. Kam já se nedím, že vás ty roušky sledují, já to mám 10 minut, kurva, já mám chuť to tady zahodit. To jako neumím si představit, třeba v tom pracovat 8 hodin v kuse, jako to fakt, jako to bych tyk, jako to bych odpadl. Koukal jsem, čet, že četl jsem, že v Novém Zélandu oni zrušili všechna opatření, čet. Všechny opatření zrušili. Všechno. Já taky čet odstoupil z funkce ten, ministr zdravotnictví čet. Superstar hvězda. On odstoupil, chápete čet, z ničeho nic. A úplně byl to jak je možný, kámo. Ale popravdě se mu nedivím, kámo, protože všechno, co se posralo, tak jemu dávali za vinu. Ale když se něco povedlo, tak nikdo nechválil jeho. Všichni ho jenom flamili, když se snažil prostě to udělat nejlíp, jak mohl. Teda doufám aspoň, že jo. Tam nějaký mafia, lacíčko, chodce. Na mě to je hrozně blbý, jak by natáčet ty lidi. Čet, teď si rozhodně nejdu sunat roušku. Ty vole, konečně, kuda. Ne, čet, mám jenom 10%. Čet, rychle. Se tady někam infiltrujeme. Má zaputej naštěstí ten, jak se to říká, úsporný režim. Ne, má král neodchází. Ježiš, kurva. Ne, má královna. A jít svrknu, čak. Ježišmarja, otočila se, že? Bohuši, če tady nastupujeme, tam hodně lidí.
Petka, tady mám Peťák. Mini. Český roušce se pak dá nadýchat, já jsem astmatik. Tady jsem, jsou i dostany. Kamo, on si přesedl, on si radši přesedl, ty kak. Kamo, ty jebe, on si radši přesedl. Kamo, tady je moc lidí, já se úplně bojím, já se úplně bojím, chodci, absolutně se bojím. Ke mně si nikdo nesednul. Žádná holka ani muž. Chat prank. Teď se vyprankoval. Co mám dělat proti bradám, kurva? Zhubnout? Tak jak se zbavím brad? Bez toho aniž bych musel něco dělat. Neexistuje třeba nějaký přístroj na odstranění brad? Jsem takto pro vás, boys. Ježiši, pane, někdo jsem běhnul, ty kokot. Co to lejko? Tam já se bojím lidí, tohle já se bojím lidí. Já se bojím lidí, čas. Kurá se to vystoupit pozdě. Co to křičí, když to ten děláte na to prostě zvuky? Čítám, mám ale hrozně krásný oči v pravdě. Ne? Ne, nemyslím si. No čet, kam to jedeme? Co to je? Nějakého lesa. Takový pocit, že tady je jeden fanoušek, hrozně mi nenápadně kouká. Ale nevím, jestli to je fanoušek, ne, buď mi se dá do držky, nebo to je fanoušek. Kurva. Teď nevím, jak se mám kouhat, jestli ho mám zamávat, nebo radši zdrhnout. Kouká ho, nečet. Ahoj.
love you, baby. Dál neumím, tak to nevadí. Milan Bároš, klička a gol. Ty vole, to je akcička, nadechná ulička. Milan Bároš, pada a faul. Máme tady penaltu. Na další zastávce vystupujeme, ok? Už jedeme až moc nikam do prdla, víte? Jsme někde kůra, ale v Portugalsku. Karate! Hezký den! Let's go! Ještě jsem všem řekl hezký den lidi, jako správný občan vychovaný. A jdeme do prdele, kurva. Konečně, chlapci. O můj bože, kámo, to je taková úleva, když si sundáš tu roušku, třeba po 20 minutách. Taková úleva, chlapci. Oh, shit. OK. Já jsem neřekl broušku, čet, řekl jsem roušku. Čet, tady ta značka znamená zákaz zastavení. Tak, musím se to naučit, čet. Já vás to učím teďka. Ty jo. Co je to za značku? To znamená zákaz vjezdu? Co to znamená, čet? Je to zákaz vjezdu? Jednosměrka. No to, no jasně, takže prostě zákaz vjezdu. Tak máme nějaký sklady? Třeba někdo bude doma. No nic. Bydlí se tam nečet. Já bych si tam rád udělal to. Třeba studio. Čet, teďka mám líknu, kde bydlí Agrahouse. Ale pšš. Kam tady byla nějaká ženská a pak zmizela. A on tady šla nějaká ženská a pak zmizela. Co? Oh. Kurva. Marku. Ok, let's go, boys. Já jsem aby se otočila. Ale jak se říká. If you do, you do. Love me like you do. Love me like you do. Takže mám tady čet kvalitní tier 1 ústeckou lavičku. Tak a se tam rozpadne. Počkat. Aha. Tak bezpečnost zade vše. Já uprostřed přírody. Čo to jo? Takže. Víš vůbec, kde seš? No, to je dobrá otázka. Vím ale, že tady je houbička na zemi. Zajímavé. Tam je nějaký obrovský eagle na zemi. Kurva. Multistrom. Če, tak tohle znamená ten trojúhelník dej přednost a jak je to překřižený, tak to znamená, že nemůže jet vlevo, takže musí jet jenom vpravo a musí dát přednost vždycky. Let's go, boys. Zlepšujeme se. How much is our outfit? Madmonk tričko, to jsem dostal zadarmo. Tyhle krtesy jsem koupil sekáči za 70 korun a bačkory jsem ukradl dědovi na baráku. Jemu už byli velký. Teda malý. Ale mě jsou velký ještě furt.
Děda má botu snad 50, jo. Pejsek. Nesel pohledíčet? Dobrý den. Můžu se pohladit? Můžeš, jestli se čeru budou bát. Jo, snad ne, já jsem hodnej. Uka, čau. No jo, tady ta je hezká. Hezký pejsky. To jsou kluci, jo? Ne. Bílej kluk a černý je synka. Dobrá, díky. Mějte se, naschle. Kurva, dědech nějaký nasraný, ty vole, kurva. Jo. Co to je do prdele, ty vole, že... Jde mi hrozně nasraný, já jsem mu řekl, dobrý, nemůžu se pohledit, no, ale kurva, ale trahu je zmrdne. Za 20 minut mi dává bingo, kurva. Že ty lidi jsou hrozně nepříjemný, to venku. Já když jsem venku, tak vždycky slušně pozdravím. Když přijdu, slušně pozdravím, když odejdu, všem řeknu děkuju, krásný den. Slyšám dokonce, říkám, že jsou úžasný. Lidi jsou hrozně nepříjemný, čet. Fakt, čet, to je úplně toxicita venku. Venku je větší toxicita, jak na Riftu, popravdě. Jenomže tady jsou ty lidi jakoby tak negativní, že jakoby pak i vy jste negativní. Kdyby všichni lidi na sebe byli hodní a byli pozitivní, tak jsou všichni pozitivní. Ale když jsou všichni negativní, tak jsou všichni negativní, čet. Ale ono to je vlastně jakoby ping-pong. Když vy jste na někoho pozitivní, tak on pak na vás je pozitivní a i kdyby nebyl, tak to, že vy jste na ně pozitivní, vám dává pozitivum. Protože vy jste na někoho hodný, tak pak vy máte radost toho, že jste na někoho hodný a dávám to vám jakoby taky tu pozitivitu, čet. Fakt. Běž domů, bohužel nevím kudy domů, kudu, já jsem jde v prdeli do hajzlu. Klimatizace chlazení, ty s tím mám hodně společného. Jdeme se kouknout. Možná by se druhá hodila, běž, na hajzl. Tam když vole serůk a jsem toho spotím, kurve, vole. Se ustává rovnou sprchu potom pak. A už jejte, boys. Tam jsou nějaký stream, stavím nějaký zoomers. Jo, nazdar kluci. Čau, čau. Co tady děláte? Sedíme. Jo. Co tady děláš ty? Jsem venku, tyjo. Je tady nějaký obchod? Tady jo, díky Joši, mějte se. Víte, že to jsem prostě hodnej člověček. Takže. Takže jsou nějaký potraviny? Můžeme, že? Zeptej se, jestli tě nevyprovodí. Ouče, tam jsou nějaký gangstři, kur. Tam jsou nějaký gangstři. Tam vzadu jsou nějaký, kurva. Moment, že tady to pamatuju. Tady jsem lastal, když jsem byl hodně mladý. Tady si to pamatuju, chlapci. Tady tu večerku a tady ten okruh si pamatuju, chlapci. Tady asi když bylo 16, tak na čarodějka, nebo když byli jakoby pálení čarodějka, jsem se tady zlomil jak hovado, kamarádičku. No nějaký bude stres veteránů, vole, kurva. Důchodci na serně jak hovado. Nějaký bude home safari. Tak. Dobrý den. Lidi neumí zdravičet. Dobrej. Lidi neumí zdravičet, já jsem z toho smutný. Nebo se něco koupit. Mají tady od 6.30, je to Gastromix, co to znamená? Jo.